1. října 2008 uplynulo 15 let od založení nadace Naše dítě. Za svého působení zlepšila a změnila nadace životní podmínky a osudy statisíců dětí, které se mnohdy dostaly na hranici života a smrti. Nadace pomáhá formou přímé finanční podpory, právním poradenstvím, osvětovou činností, prosazováním legislativních změn a dalšími dostupnými způsoby. Spolupracuje s mezinárodními organizacemi na ochranu dětí a podílí se na řadě programů v rámci Evropské unie. Posláním a cílem nadace Naše dítě je pomoc týraným, zneužívaným, handicapovaným, ohroženým a opuštěným dětem, které se ocitly v krizi a obtížných životních situacích. Nadace je jednou z nejvýznamnějších nestátních organizací na ochranu dětí v České republice. Její zakladatelkou a ředitelkou je inženýrka Zuzana Baudyšová. V rámci slavnostního večera u příležitosti 15 let nadace byly v pražském Malostranském paláci již potřetí uděleny ceny Zlaté srdce statečným a obětavým ochráncům dětí. Ceny jsou udělovány v rámci mnohaleté kampaně Stop násilí na dětech a jsou zasvěceny dílu nestora dětské psychologie profesoru Zdeňku Matějčkovi. Cenu Zlaté srdce nadace Naše dítě získal Eduard Tvrdý, který na jaře 2007 zachránil ze sklepního vězení v Kuřimi malého Jakuba a Ondru Mauerovi. Když na obrazovce napojené na domácí babyset náhodou uviděl místo své dcery záběry nahého a svázaného Ondřeje ze sousedního domu, okamžitě zavolal policii a chlapcům zachránil život. Držitelkou ceny Zlaté srdce se stala Irena Dušková, ředitelka pražského denního stacionáře Akord, která řadu let pomáhá dětem se zdravotním a mentálním postižením, kombinovanými vadami a vývojovými poruchami. Irena Dušková se také věnuje vzdělávání osobních asistentů pro handicapované děti. Cenu Zlaté srdce nadace Naše dítě převzala teprve 20-letá Alžběta Jirásková, která po smrti maminky zůstala se dvěma nezletilými sourozenci bez příjmů, z dluhy a navíc jim hrozilo vystěhování z bytu. Alžběta si vzala sestru a bratra do pěstounské péče, uchránila je tak před ústavní péčí a statečně bojuje i s dalšími problémy, které rodinu zasáhly. Nadace Naše dítě udělila mimořádnou cenu Zlaté srdce televiznímu pořadu Pošta pro tebe a moderátorce Ester Janečkové za snahu spojit a obnovit rodiny, jejichž členové se mnohdy neviděli desítky let. Cenu převzal i pošťák Ondra alias Martin Kavan, který je v pořadu důležitým zprostředkovatelem jednotlivých setkání rodin a dětí. V uplynulých letech byla cena Zlaté srdce udělena například Marii Vodičkové, autorce projektu Klokánek pro týrané a opuštěné děti, nebo Ludvíku Hesovi z Prahy za založení babyboxu v České republice a dalším ochráncům dětí. V rámci slavnostního večera u příležitosti 15. narozenin nadace Naše dítě vystoupily talentované děti z tanečního klubu Modrooko z Kolína pod vedením Lenky Šťastné s ukázkou z taneční pohádky Jolany Purešové o ztraceném srdci. Přítomné hosty svojí recitací dojal David Kubeš z dětského domova ze Zvíkovského Podhradí, který byl nejen interpretem, ale také autorem citlivě napsané a profesionálně přednesené básně. Hostům zaspívala jedna z předních českých muzikálových zpěvaček, Monika Absolonová, a zahrál světoznámý houslista Pavel Šporcl. Slavnostním večerem provázel moderátor Jan Čenský. V průběhu večera reagovali hosté na výzvu moderátora a poslali nadaci symbolický dárek v podobě darovací SMS. Dále byl ředitelce nadace Zuzaně Baudyšové tiskovým mluvčím Jiřím Hrabovským předán šek na částku 500 tisíc korun, kterou věnoval holding Synot Loto. Finanční prostředky jsou určeny na ochranu a podporu ohrožených dětí, jejichž životní těžké osudy nadace v mnoha případech úspěšně řeší. Podporu nadaci osobně vyjádřila britská velvyslankyně paní Linda Duffield, moderátorka a patronka aktuální kampaně nadace proti týrání dětí Radka Kocurová, jejím prostřednictvím také fotbalista Tomáš Rosický. Nechyběli členové správní rady nadace, včetně předsedkyně Marty Ptáčkové, nebo advokáti Linky právní pomoci a mnoho dalších osobností a lidí, kteří si uvědomují, jak je ochrana dětí a práce odváděná nadací Naše dítě důležitá a potřebná.